Dobrý den, milí diváci. Máme pro vás zpravodajství z Opavy. Pěvecký sbor Domino přivezl stříbrnou medaili z největší světové soutěže pěveckých sborů v Lotyšské Rize. Opavské děti uspěly v obrovské konkurenci. 8. ročníku sborových olympiád se zúčastnilo více než 27 tisíc pěvců z celého světa. Krásné zážitky z cesty po Lotyšsku, ale především hrdost na svoji zem, kterou děti z Opavy úspěšně reprezentovaly před zraky lidí z celého světa. Asi s takovými pocity se vracelo nedávno domino z daleké Rigy zpět domů. Bez vedení pedagogů, kteří do hudby dávají své srdce, by se to ale nepodařilo. Pro nás to byla velmi vzácná zkušenost a doopravdy jsme si zažili atmosféru olympijských her. Repertoár souboru byl rozmanitý. Publikum v Rize asi nejvíce zaujala hudba typická pro náš kraj. Na soutěži si myslím, že to byla ta Slezská lidová a možná Bohuslav Martinů, ale když jsme měli koncerty, takzvané friendship koncerty, kde jsme se setkali s jinými sbory a zpívali jsme, tak to byla taková píseň, která se jmenuje La Ronda que nunca se acaba, neboli kruh, který nikdy nekončí, a děti tam nejen zpívají, ale i repují a pohybují se a vždycky si to obrovsky užívají. Klíčem k úspěchu domina byl zpěv od srdce, za kterým se však skrývá obrovský kus práce. Konkrétně tady na to soutěžní vystoupení jsme se připravovali asi půl roku. Cesty sboru do zahraničí mají pro děti velký přínos. Poznávají jiné kultury a komunikují se svými vrstevníky z celého světa. I to, že ty děti vlastně si mohou zkusit, jestli ten jazyk funguje, jestli jsou schopni komunikovat ve světě, tak to je taky úžasné. Atmosféru z cesty do Rigy vám můžeme zprostředkovat díky záběrům, které natočil pedagog základní školy Ilji Hurníka Radim Kříž. Byly to zážitky opravdu velmi pěkné, místy až bych řekl vzrušující, kdy člověku se třepe ruka při natáčení, což se potom samozřejmě i v těch záběrech objeví, ale i tak to stojí za to. Po prázdninách se pěvecký sbor Domino představí opavskému publiku. 6. září vystoupí v kostele svatého Václava při zahájení Dnů evropského dědictví.